Víc zeleně, nové lavičky i širší chodníky. Tak bude po rozsáhlé rekonstrukci vypadat dolní část Václavského náměstí. Radní schválili právě výběr zhotovitele projektové dokumentace a stavebního dozoru k rekonstrukci, která by měla být z větší části hotová ještě letos. Pražští radní zároveň odhlasovali, že bude Václavské náměstí prohlášeno za významné území. Je to spíše takovým symbolickým krokem, zejména ke 100 letům výročí Československé republiky, ale také tím deklarujeme zájem o pokračující rekonstrukci tohoto náměstí. Prostor mezi Můstkem a Vodičkovou ulicí dostane podobu, kterou před několika lety navrhl architekt Jakub Cigler. Projekt počítá například s rozšířením pěší zóny, novými podzemními kontejnery Pítky nebo dobíjecími stanicemi pro elektromobily. Rekonstrukce spodní části Václavského náměstí by se měla pohybovat do 150 milionů korun. V rámci rekonstrukce vzniknou po obou stranách náměstí také nájezdové rampy do podzemních garáží. Ty budou součástí nového developerského projektu, který vzniká mezi Václavským náměstím a ulicemi na příkopě Jindřišskou a Panskou. Proti umístění nájezdových ramp se v minulosti ohradili památkáři. Jejich zamítavé rozhodnutí ale zrušilo Ministerstvo kultury. Je to výrok nejvyššího správního orgánu na poli památkové péče, čili my ho musíme respektovat, ale stále se domníváme, že ta stavba těch ramp tam není správně. Opravy dolní části Václavského náměstí budou rozděleny do několika etap a zavřena tak bude vždy jen část prostranství. Natálie Forsterová, Televize Praha.